Ahoj přátelé, já vás zdravím. Zdravím vás výjimečně dneska ze Zbůchu. Co se vám vybaví, když se řekne Zbůh? Já si myslím, že 80% republiky se nebaví nic. Řeknou Zbůh, to je nějaká vesnice. A Plzeňáci si řeknou, hele, to je vesnice u Plzně. Je to na silnici na Domažlice mezi Storem a Chotěšovem. Je zajímavýho, že jo? Zbůh, co by na tom bylo zajímavýho. A víte, že tu je stejně jedna věc zajímavá? Tady se těžilo černý zlato. Říkáte si, černý zlato, to je uhlí. No hele, ale to patří Kladensku, ne? Nebo Ostravsku. A představte si, že si to těžilo i tady ve Zbůchu. A se to těžilo od roku 1908 do roku 1975 přibližně a byly tu na to dokonce dva doly. Byl tu starý důl a pak tu byl důl dom. Ten důl dom se potom jmenoval obránců míru, jakož i ten spodní důl dostal obránců míru 2, ten původní. Tady jak vlastně vidíte za mnou, tak tady vlastně stojí druhá náráž, zasypaná jáma, ta má 660 metrů, ta jáma, co je naproti mně kousek, tak ta vlastně má kolem 760,5 metru, tak nějak, na té cedulce to je lepší, to bych vám kecal, to zase nechci, a nejsem Google. Takže takhle vlastně se tady dobývalo na Plzeňsku černý uhlí. Proto jsou vždycky ty jámy dvě jsou základem, je to větrání dolů. Důl, abyste tam měli takzvané čisté větry a odvětrával se metan a vlastně aby tam horníci mohli pracovat, tak vlastně musí být ty šachty dvě. Jedna je nádušná a jedna výdušná. Takže vlastně tak se zajišťovala vlastně cirkulace vzduchu. Stejně jako to je u dolu Majrau, tam byly taky dvě. Ono se, když si můžete namítnout, se stavilo jedno šachtní doly. Ano, stavili, ale ty dosahovaly hloubky kolem těch 500 metrů. To byly většinou ty doly mělčejšího typu do 50-80 metrů, tam stačí jedna šachta. Jakmile jste potom šli po těch 50-60 metrů a přibližovali jste se k břidlám a vlastně jste se přibližovali i vlastně ke Skalicku, kde jsou úložiště CO2 a metanu, tak musí být ty šachty dvě, aby byly zachována cirkulace vzduchu a víření. Takže já vás dneska zdravím ze Zbůchu a ten Zbůh si můžeme projít, ten důl. Tenhle kousek vedle mě je vlastně zbytek uhlí, halda, ty se můžete podívat. A jako každý důl má vlastně haldu. Halda, co tam je, na těch haldách se nachází zbytky uhlí, zbytky orubu, rubaniny. A pro ty, co nevěří, tak tady se podíváme na to detailně, tady je ta jedna jáma a my se takhle půjdeme otočit. A za mnou stojí jáma číslo 1. Jak vidíte, tenhle ten kanál, tak tam vlastně střed těžební jámy. Tady jsme tady na dolním náraží. A tady vlastně ta jáma byla 4,80 m průměru a 795,5 metru pod nás. Takže teď jsme na těžební jámě dom 1. Toto je ta jáma dom 1, to je ta první náraž. Jakožto správný důl, tak ty jámy musí mít dvě. Výduch a nádech. A kousíček od ní je druhá jáma dom 2. No a tuto už je budova šaten. A vidíte sami ty horní zazděné dveře, to jsou vlastně vstupy do drátkových šaten. A to dole to byly cechovny a strojovny. A my se pojďme podívat na tu jámu 2. 45. tak přejmenovaný. Takže vidíme vlastně zase střed jámy, náraží. A je to podobně 480, ale tady ta jáma byla mělčejší, tam je jenom 660 metrů. Osyp a teď vidíme tu budovu kolem ní. No, takže tady vlastně byly v prostupy do těch šaten. A ještě vlastně tady vidíte takový toto boční, tak to je koridor na cechovnu. No a jako každý důl, tak musel mít taky vlastně, jak jsme říkali, tu jámu. Takže teda tu haldu a halda je tady. Takže z té haldy a teď se vlastně otočíme a zjistíme, že ta druhá šachta je naproti nám. Proč tak vidět, co mě zajímalo, když se pod tím poklubkem, tak to tady. A ten proláb vypadá taky ten zásyp. Spoukáte do toho prolábu.
televýdušný komínek, který vlastně je zapuštěný dolů středem té jámy, aby mohl odcházet metanové plyny. Přece je to černý uhlí, ne? A jako každý důl, tak každý důl má vlastně haldu. Halda, co tam je? Na těch haldách se nachází zbytky uhlí, zbytky orubu, rubaniny, prostě ta přebytečná hlušina a ta přebytečná horňa, se rubá štola. Ta halda byla opravdu vyšší než je dneska a tady to vlastně vidíme znova cechovnu, tady vidíme ty šatny, koridor, jak jsme se o tom mluvili. Zde stála první šachta, tamhle jak jsou, tady stála druhá šachta, od ní, od té šachty se vlastně tady vyváželo tou cestou, se to vozilo a je to kousek právě na tu haldu. No ta halda byla, když já byl kluk, tak byla opravdu 4-5x vyšší. A ne tím, že jsem byl malý, byla opravdu vyšší, rostly na ní stromy. A byla taková špičatá dominanta z buchu. No a teď vlastně, když se stavila dálnice D5, tak od Sulkova po Stříbro, tak zhutnění té dálnice na asfalt a podloží se použila právě ta halda ze zbuchu. Tak a tohle je model, nebo jak vypadaly doly dřív. Tuto se staví teď ponovu a je to taková představa, jak vypadaly štoly. Je to vlastně uměle vytvořený, ale je to krásně ten zbuch, vlastně se začíná z něj budovat podobný hornický muzeum, jako třeba je Majerovka. Prostě vyměníme si tím způsobem nápady, názory a buduje se takové krásný muzea. A teď si říkáte, co je tato za stavbičku, tak v tý se nachází ta replika té šachty. Když se podívejte, jak je to krásně ponovit vytvořené, až tenhle je ta šachta. Tady jsou ještě originál vozejčky, co tu fungovaly. A tady se tu staví teď model, jak fungovala těžební věž. Takže hornický muzeum se vybudovává prostě tak jako vzniklo na Majerovce na koleni, tak vzniká ve zbůchu na koleni a ty spolku nezbývá nic jiného než fandit a můžu vám říct, že si i radíme ty spolky Majerovácký náš s nima, protože o to už je tady by mohlo zajímat výhybka důlní, jo, tenhle je vlastně mechanický naběrák na uhlí, to je s tou lopatkou. No a to jsou vagonky. A pro někoho ten kus šrotu, tak víte, na co to bylo? To je řadový příhradník, podavač. Takhle jsou ty monobloky, ty se skládaly. V tom běhal řetěz, takhle s příhradníkem. A to furt ubíhalo a vlastně házel se na to lopatou uhlí a doprovoz to vlastně po té štole vlastně k nejbližšímu kypu přesypu vlastně a kde jsem přesypal o patro níž do vagonku. Tak tohle to už není expozice, to tady zůstalo pár těch důlních vagonků a pro někoho tohleto může být šrot. Schválně, odpovězte mi, co je tohleto za divný železa. Nevíte? To jsou hajšmany. Takzvané hajcmany. Ty srpce se do sebe vkládávaly, zabouchávaly a dělali vlastně klembu štoly. Takže tuto jsou klemby, takzvané hajcmany. Na Kladensku jsou také hajšmany, ale to jsou hajcmany. No a tady vidíte, jak se dělaly kolejničky. Kolejničky vlastně byly montovaly v takových bločkách dřív, takže jsme se skládali k sobě, aby se rychle dalo postavit provizorní trať, než se postavila pevná trať v dolech. Pro někoho šrot, ale pro mě a celkově pro ty milovníky hornictví je to poklad nezaplacení. Tak a tu tím se pohrnávalo uhlí. Tady je kousek, to je kousek ty sloji, takže ta sloj se vlastně těžila. Vidíte, že tady to uhlí bylo takový všelijaký, takže
to je, jsou úlomky ty svoje. No a pošli si jedný věci, to bylo u dolů zajímavý. To jsou kocandy, hornický domy, jo? Hornický byty. Se stavili vlastně od začátku, co ty doly byly. Takže tady máte hornický byty. Přišli silnici, tady je brána do podniku, do bývalého dolu. A tady máte ředitelství, vedení toho dolu. Tuto je přístavba, to tu nebylo. Tamhle, jak vidíte, tu cestu, to se asi šlo k jámám, protože tady nad těma stromama vpravo a vlevo stály dvě věže a tamhle už byla šatna. Za těma stromkama. Tam, jak jsme byli před chvílí. A teď vám něco ukážu. Tuto je sloj ze zbuchu, kde je černý uhlí ze zbuchu. Když takhle ně podíváme, tak vlastně takhle se odděluje po plátech. Vidíte, jak je krásně tam, vidíte kus té mocnosti. To jsme tady našli před chvílí na cestě, u té haldy, to Šárka našla, a tady vidíte mocnost teda toho uhlí, jak se krásně. Vidíte, jak ustedalo to bláto, tak vždycky to ustedalo, jak to hnilo ty přesličky. Takže, to je černý uhlí. Přátelé montanisti, a my jsme kontra na tom dole obránců míru a my se můžeme podívat na to, kde se úplně začalo prvně těžit ve zbuchu. To je ve zbuchu, dole pod zbuchem, 2 kilometry, ani ne, autem. Po hlavní silnici dojete tam stejně, jako jsem tam dojel já autmo. Tak je tam původní důl, který měl jámu Masaryk 1 a Masaryk 2. Po 48. se to začalo jmenovat Nejedlí. Po 48. se důl začal jmenovat obránců míru. Takže my se půjdeme podívat na ten původní důl, kde se začal původně těžit. Jsou vlastně budovy kováren. No a my se půjdeme podívat, tamhle jsou ty jámy. No a zase to je, jako jsme říkali předtím, vždycky u brány byla budova za ředitelství toho podniku, toho dolu. Protože brána je... tady. A teď také podíváme, tak tím já mám pořád vede, vlastně tam byla kyslíkárna. Tady jsou pořád vidět rozvody kyslíku, které vedly vlastně k nárážím a dolů. Aby se vlastně ventilovalo a záložní zdroj. Vidíte, tady byla mírna. Takže pozůstatky dolů tady ještě krásně zůstaly. Ten důl měl smůlu, protože nedopadnul třeba jako Majerovka, je to velká škoda. Když jste potřebovali něco opravit, tak musela být kovárna. Takže tady stála výheň. Jsme vlastně v kovárně. Jo, tady jsme narovnávali hešmany a podobně. Tadyhle vedle si podíváme, ještě stála druhá výheň. Takže jsme v kovárně. No a teď jsme vlastně v dílně pro opravu důlních kolí vozidel. Tak máme tady ty betonové podvaly, to je základ budovy. A tady vlastně, když se potom podívat jenom na druhou stranu přes tu cestičku, tak, tam stále těžební stroje a my jsme teď u první těžební jámy. Tak se jim půjdeme podívat zblízka, ne? Tak abyste pochopili trošku ten areál. Tady je ta jáma, vidíte. Za ní se dělá ta kyslíkárna s tím stokovárnou. Takže první jáma. A tadyhle v tom lází je druhá jáma. A to už se vidíte šatny dolů. Budova cechovny.
tamhle vidíte budovu, zase nahoře. Drátková šatna dole, klasická. Otevříme ohraničení. Tuto je druhá těžební jáma. No a já jsem teď s váma u jámy Masaryk 2. Ta jáma se začala v roce 1889 hloubit a v roce 1965 se to přestalo těžit. Průměr té jámy byl 3,7 metru a hloubka byla kolem 421 metrů. Teď jste se mohli jenom všimnout, že ta předchozí jáma v těch dolech byla 4,40 a tady 3,7. Víte, ono to bylo podle klecí. Dřív se dělali klece uší a byly dvoupatrový. Potom se přicházelo se širšími klecemi a s větší nosností klecí a s jinou metodou. Tady byla taky kruhová jáma, takže někdo si prosím vás nepředstavujte, že jáma v dolech je obdélník nebo čtverec, jako průměr, ale kruh. A otázka vlastně, si můžete říct, vlastně proč ten kruh o těch dolech tolik ví. Víte, ono to vychází z historických kořenů. Moje rodina byla hornická a všichni těžili od začátku, co se ve Vrapicích začalo těžit uhlí na Kladně, tak těžili černý uhlí. Můj praděček byl poslední, kdo těžil uhlí. Já sám jsem chtěl jít na báňskou školu a jak jsem si říkal Mirelonku u Jirky Brokešový, tak já když jsem si dal požadavek na báňskou školu, maminka to zjistila, na střední školu báňskou, to kamžu říct, jsem ve 14 letech dostal řemenem, maminka přihlášku roztrhala, protože na přihlášce totiž stála první místo báňská škola a druhý místo byla vojenský gymnázium. Takže jsem si to musel změnit, no, viděl jsem Filištírnu, změnil jsem to, za střední dopravní školu a střední zdravotní. Takže jsem potud našel stejně. Takže já se sám zatím loučím a můžeme se Marko po tom areálu, co ještě z něj zbylo. Takže zatím se mějte, ahoj, Lukša, a opatrujte se. A tuto jsme byli na Starém dole ve Zbuchu a prošli jsme si spolu Zbuch a Plzeň Hornickou. Čau, Luky. Tak a teď se nacházíme v bývalý šatně. Tady vlastně horníci přicházeli, tady dolní patro. A potom vlastně šli vedle, vyšli nahoru, tady se vlastně slíkli, vyšli nahoru. No a tady vidíte vlastně, to byly koupelny. Takže tisková šatna a koupelny byly tady. No, moc toho nezbylo. Takže takhle vypadají pozůstatky na Zbuchu. No a teď se nacházíme ve staré šatně. To je taky zajímavé, že vlastně se stavila ta přístavba, tak to je ta původní šatna. Takže tuto je šatna pro horníky. A se tam podívat vedle. Tady furt cítí ten mour. Takže tuto jsou šatny. Tady bude řada amárek a to je se ty horníci převlíkali. A tam už potom jde cestu ke koridoru ven. Když už otvárali, tak se potřebuje umýt. Takže takhle vypadaly potom rekonstruované sprchy pro horníky. Jako můžu říct, že se to zachovalo hodně, takže to jsou sprchy pro horníky. Třeba v Majerovce byla řetisková šatna, že byla drátkovna, takže bylo takhle. No, nebo ještě takový ty nouzový sprchy, když přišel pozdě a byly spuštěny ty hlavní sprchy. A zde tu budově byly původní vlastně šatny. Jo, ty šatny tu měly dvoje, tuto jsou staré šatny, ty fungovaly a pak tam byly představeny ty řetiskový. Jo, protože by ten provoz to neutáhlo. Takže tuto jsou staré šatny. Vedete stále to budova, jsem si ukázal, chokud ta střenina, tam byly nový šatny. Tady vidíte rozvod kyslíku a tady vidíte ještě budovy dílenský. Je to prostě nádhera, čekám pocit, jako kdyby chodil na Majerovce, ale je ve Zbuchu. No, tohleto bývalo cechovna. Tady si vezdorávali dřív chlapy z cech, když šli dolů, že to je k jámě. A tady vlastně je to i kancelář, co to bylo. A to je výstup v Radnici.
takhle nějak chlapci chodívali dřív domů. Takže se tu rozloučíme takhle takovým pohledem na starý důl. No a mazlík tamhle čeká. Takže nezbývá nic jiného, než to politovat, je to škoda, protože to bylo stejně krásný jako v Majerovce. Takže ze starého dolu se s vámi loučí Luky. Doufám, že jste se mnou prošli docela pěkně, že vás to zajímalo, bavilo. No a aspoň jsme si trošku osvěžili, jak se dřív fáralo. Takže já se s váma opravdu definitivně loučím. Ahoj, Luky, čau.